Last player standing. Got it. Satchel out. You will not kill my ally. Are you sure about that? Spike planted. Oh. Co hebe? Kurva. One enemy remaining. 10 seconds left. Clutch. You bitch! What's your? To bylo plánované zazdění, dejme tomu, jo? Kámo, Brašku. Tak co máte, easy win? Fuck you, Jet, pozor. Aha, tak moc dostat. To je tam, je v sete. Jo, no. Oh, ten granát. Je to, oh, you can do it. That's right. Let me get... Tam jsou dva. Zprava. Bye, bitch. Okay, bye, bitch. Fair. To jsem dal nechtěně, ale okej. Nice. Okej, jsem gadget prostě. On mi střelí. Nice, we're paid, guys. See. One enemy remaining. Oh, fuck you, Mr. Josh. Where is Reyna?
To mě zajímalo. To zůstalo na spawnu místo Sage, nebo co jako? OK. Tam se víde čekal. Ty máš bombu? Ne, někde jinde je bomba, sorry. Já jsem Okay. Jako, ale jsem dost sas, jo? just, what?